jsem všechno zažil. Když moje žena na týden objela a nechala mi recepty, abych si podle ní sám vařil. Hned druhý den ráno zoufale jsem vykvik, já vážil jsem si čaj podle manželči na návodu. Dej si do horké vody pytli. Tam bylo kiksu, ale premiéru mám za sebou, můžu to doma cvičit. No, jako, ještě to musím nějak... No, Druhý den. To má pokračování. Večer. To už ani nekvíkal. Jako pytliku, že? Dobrá. A tato píseň se vyznačuje tím, že jestli to víte, tak ve Smetana ve Vltavě použil kočka leze dírou. Ten mohutný a je naprosto obdivuhodný. Jak tento geniální muzikant dokázal takovou jednoduchou dětskou píseň zpracovat, takže když to tam rozjíždí ten ochrlista, tak úplně sedíte a říkáte, to je něco úžasného. Jiný genius taky zpracoval kočka leze dírou. Já se za to nestydím, protože při vší úctě k Bedřichovi, ke kolegovi Bedřichovi, já mám pocit, že těch emocí v mé písni je víc než v tom jeho. Takže kočka leze dírou a ne rozjívený stařík.